Vítejte u mého tutoriálu, jak si stáhnout placený Minecraft zadarmo. Takže půjdeme si na... Počkej, kde to je? Půjdeme si na... Takže a napíšeme si tam Aptoide, že ne, že musíme jít Google, že napíšeme si tam Aptoide, tady to první. A dáte install Aptoide. Že pak, jak se vám to dostáhne, bude se vám to stahovat, tak vám počkejte, potřebujeme něco dělat. Tady budete mít ten Aptoide. Takhle to budete mít. Napíšete tam, jakou chcete placenou hru zadarmo. Napíšete tam Pocket Edition, Pocket Edition. Dáte tohleto. Takže dáte instalovat. Já už jsem to měl předem nainstalovaný, takže se vám to rychle. Když si stáhnete už na tom nějakou placenou hru zadarmo a vymažete ji a zase si ji na tom stáhnete, tak se vám to velmi rychle nainstaluje. Jako jste viděli právě teď. Že hned se vám to nainstalovalo, že se mi hned to nainstalovalo. Takže můžeme otevřít. Dívejte. Jo, a pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář a ještě třeba vidíte a máme ho. A když půjdete pryč, vám ukážu, že tady hned dole ho mám. Tak pokud se vám video líbilo, koment, like, odběr. A pokud se vám nebylo dislike, ale to neznamená, že hned teď klikneš na dislike. Takže napište do komentu, co by se měl natočit. Tak čau.